Ok lidi, vítám vás u mého dalšího videa a tentokrát je to ze hry World of Tanks a nejsem tady sám, mám tady kamaráda, můžeš se představit. Au. Ok, akorát ještě trošku zvýším tu hlasovku. Takhle. Aspoň na 80 takhle, no a vlastně, jo, už tady mám zase rozžařené ptactvo. Ok, no tak já nevím, že, jaký tanky dáme tak na rozjezd, já doufám jinak, že se vám video bude líbit a opravdu mi, já teď nevím fakt jako čím že mám začít, protože je upřímně jako tady v tom, je to takový úplně nerozhodný, tak co, s čím začneme? Nevím, tak můžeme třeba s osmičkami, nebo tím chceš? No tak dejme tomu, bychom mohli, dejme tomu třeba s pětkama, nebo... A chápeš, jakože na rozjezd, potom dáme rozhodně osmičky nebo něco, ale teď jako to chápeš, ne? Ale jak říkám, prostě teď jde jenom o to, aby se to video prostě úplně nesčernilo, jak mi to udělalo to minulý, takže jsem ho neuploadoval. To jste ani neviděl, diváci moji. To byste ani neměli vidět. No, tak co dáme ty pětky? Jo, třeba mám si kávě jedničku nebo činu. No, něco vím. Já si beru té 14. To je 14, to je těžák, no budíš taky. Tak já si vezmu teda tu kávenku. No ok, no, tak. Ty mě strašně máte to, že já teď to nemůžu mít ve full screenu, protože jinak bys to vůbec nenahrával, takže. No ale... No, upřímně. No. Mohlo to být ještě lepší o něco, ale já myslím, že to bude stačit. Drahou kávenčku, jaký je vlastně tvůj oblíbený tank? Haló? Můj? Pětkovej? Ne, jako by celkově tvůj oblíbený tank, nejoblíbenější. Který máš samozřejmě. Zatím je strojka a pak Super Pershing. Okay, no. A kolik vlastně máš tanků? A jaký týry třeba nebo? Ale já si musím snížit zvuky hry, protože to jako... Hej, tak teď nevím. Vím, že mám asi 4 osmičky mám. 2 devítky. Sedmičku mám jenom T29. A pak mám vlastně ty 2 devítky, to už jsem říkal. A pak mám 2 pětky, to je 14 a dělostřelectvo. A pak mám 1 šestku, Škodu T40 a pak už jsou také malé týry. Od čtvrtky do jedničky, takže to nepotřebujete moc vědět. Ok, no tak já teď mám spadnul do řeky, protože jsem tady něco teď psal a já nevím, co dodat. No dobře, no. Tak, jo. Ta T14, to je premiák? Jo, premiák, ale on už v premiovém obchodě není. No to jsem si všiml. Já jsem si ho chtěl koupit, tu T14, jenže... Ona má rychlou palbu, že jo? Nemá. Ona nemá zásobník. Ne, ale jako myslím, že jakoby, že střílí rychle, ne? Jakože má zásobník. Jo, to. A já přemýšlel, že bych si koupil. Já přemýšlel, že bych si koupil i Churchilla 3, protože jako ten má taky, ten nabíjí mám za to za dvě vteřiny, ne? A už to dostávám, jo. Koukám, tak já tě tam jdu pomoct. Ježišmajra, kudy jsi šel, mi řekni. Jinak dávej pozor do nás ze zádu, jo? Tam se nějak udržet. Tak já nevím, ty vole, tady je to. Ty krásle, tady dostávám. Tady je, ježišmarja, už nám zničil pan. Ale já to můžu aspoň využít jako takový kryt. Sorry lidi, ale to jsem pokakal. Jako, no a já už to dostávám ze zádu, já to dostávám ze všech stran. Ježiš, já už hořím dokonce, ty vole, a já teď nemám, kde to mám? Dělej oheň! Ježíš Majra, tak já nevím, ty ve mačkám šestku jako úplně degeš a stejně jak se nic neděje. Tak to jsme teda skončili hodně dobře, co?
To jsem a já úplně zapomínám tu konverzaci, že vlastně já to musím mačkat po největší degeš. Tak to jsme teda skončili dobře, co? Máš pomalej internet. Nemám, já jsem byl za čokolem. Ok, no. Tak, co dáme teď? Dáme třeba teď... Nedáme šestky? Ok, můžem. Ne, není problém. Ok, tak fajn, jako já se mám dát. Ježiš, ty máš tu škodovku. Hele, jsou ty škodovky dobrý? Jo, jsou. Dobré jsou. Teda, a my se s nimi hraje dobře, takže nevím, jak to je. Já si tady dám opět svoji kávenku, ale počkej, já si tady jenom dám něco do nastavení. Ne, to jsem nechtěl. Ok, lidi, já si tady dám jenom, aby zvuk, ježiš, já si to měl nastavit předem, ale teď jedno. Mám to tady povolit hlasou, aktivace mikrofonu. Mikrofon. Ok. Ale počkat, já potřebuji, abych to nemusel furt jako degeš mačkat. Tak okej, no. Ale, no tak okej, no, tak v pohodě, tak nic jsem neudělal, okej, no. Tak můžeme. Já beru svoji kávenku. Můj bože. Tak tohle je... Kamo? Kámo, koukni na to. No, vidím tanky, no. No, ale, ne, ale koukni na to, my jsme jediný, tyve, v každým týmu jenom 3 šestky. No, já vím, já už jsem tak jednou jel. Mně se pokud mi jednou i povedlo být normé, to jsem měl s ISem. Jediná 7, 6 byly asi 4, jinak sami 5. A to bylo přes nějakou dobu. A tady to se mi úplně moc nestává, jakože 3 a my. Jsem si vždycky říkal, že to prostě to budu úplně žrát. Tak teď jenom jde o to, aby jsme měli dobrý tým. No, takže budem asi palit goldy, to tak vypadá. No, že jo. Tak kudy jedem, tyve, já si jenom tak rozděl, tyve, ani nevím, kam mám jet, nebo kam jedu. Jedeš no, tam? No, já vždycky jezdím na A0 a B0. Mě, jo, tam vždycky jezdím. Jo. A pak si jedu někde tady. To já většině jedu tady po té hranici, ale... Ty víš, jak já mačkám to kovečko, jak já se nemůžu pohybovat. Jo, já můžu. Ty víš, tak to je dobrý, já tady jenom jezdím, rozbořu jsem tady úplně všechny budovy, které tady byly. No ale fakt nevím, já ani nevím, jak jsme tady povídali, tak já absolutně nevím, kam mám jakože jet. Tady teď... Teď mi tady překáží budova, tak to odstraním z cesty samozřejmě. Jenže on je taky problém. Jaký tam máš dělo? Tak mi to topoví, ale nemám tam houfnici. Nevím. Jo, tak to je dobrý, pane bože, tam je G1 R, vole. Věž mu kouká, nebo aspoň takový ten hledík, a ano, má úplně... Já do něj 3 střely, úplně na max zaměřený, a já se nic jinak netrefím, tak to jsem teda master. No, tak teď už je mrtvý, to SUčko zabilo. Ale to jsem teda fakt dělostřelec. Úplně sniper, chápeš to, pane bože. Ale okej, no. Ale blbý je to, že vlastně ty kráso, co ten Cromwell tam. Tak já nevím, ty já se do nikoho netrefím teď. No, teď tady bouřím všude budovy, já už tady nemám ani za co se schovávat, pane bože. Já už tady už je tolik rozbombardovaných těch budov. Tak když jsi to voleš všechno zbural, tak já se to nemůžu. Ježiš Majra, já nemej jedu, nemůžu to ovládat, tak jedu kolmo někam z bojiště pryč, ne úplně. Tak dobrý, teď tady nastavujem úplně zadek, ne úplně nějak divně, no. To je teda dobrý. Já omluvám se za to, jaký dělám chyby, jenže sami to vidíte, pane bože, já prostě nemůžu... To prdele. Já nemůžu zahybat, když mluvím s... Jo, ale nemůžu právě jakože to, já jenom už chytávám damage, jako, tyve, tady jsou zase stromy a úplně všechny povalil, ne? Tyve, tady, kamo, já jsem lepší než demoliční četa.
No, ale ne tanku. No, Stuart, 30 metrů ode mě, ty ve, no, tak dobře, tak 250 metrů ode mě a jinak se nejde. Máme poškozený pás. Tak. No, ale já to dostávám jako. No, tak jako, vole. Otřesný tady to, no. Ale okej, okay, no. Ježiš, já furt mačkám to kvéčko do toho chatu, což nechápu, proč vůbec se dělá. Proč v tom chatu není to kvéčko zabanovaný? A napíše se KVE. A že jo, tak s čím jdeme, já na to kašlujeme s osmičkama. Haló. Co si mám vzít? T32, Super Pershinga nebo IS-3? Já vem si Super Pershing. To okay, je taky premiér, že jo? Jo, je. A jo, tak tady to je dobrý. Není to nejlepší, ale dobrý. Ale já se vsadím, že to stejně prohráme, tak je to jedno. No, tak to bychom mohli dát. Má jednu IS-3, co jste mi taky, mám lovečko, oni taky. Té tři dvojku nemají, mají, ale zase tu 110, vole, to máte špancíř. Docela dobrý. No ta 110 má i dobrý dělo, jakože, ona je taková všestranná. Tak kam jedeme na to, k majáku nebo tady přes ty kopce? Já vždycky jezdím tady. Jo, tak k majáku jedeme, okay. Tam já taky to často jezdím, ježišmoj, tak je tady to VK28, ne, ty ve úplně tak jede roztomilé. Což mě připadá, že já bych si mohl zajezdit s tím Leopardem. Hej kámo, jako mám vůbec k tomu motivé, no to je. Jestli, tohle to už jako dost namáhající, jestli potom zjistím, že to stejně to, že to normálně úplně, jak to říct, že to prostě úplně s černou prostě videa, tak na to kašlu. Ok, dáme si potom ještě jednu. No tak já nevím. Hej, ale šimusí, že ta T34 má taky 1500 HPček a já taky a jsem střední tank. No, všimnu, no, ale zase ten Super Pershing, proč si asi myslíš, že je super, ne? Už po mě střelí ten malý hajzl. No, ty už po mě střelí ten malý hajzl. Tak to je dobrý, tady vyjíždím pracně s tou T34 ten kopec. A jednou řaktivy, já to radši vypnu ten motor, než abych jel dál. A já ty jak se ještě pomalu rozjíždím. No. Já potom asi taky vezmu jeso. Ne, normálně, co je podle tebe lepší, KV13 nebo IS-ko? IS-ko. A přijetí KV13 dobrá? Jo, docela jo. Jako, já jsem jí neměl, ale já si myslím, že je dobrá. Tak dobře, když si teda jenom myslí. Tak ok, když tak to je teda dobrý ryb. To se jak vyvoprus tady to, ty ve. Já to vůbec natáčím. Ježišmarja, zase se soustředím na to, abych kecal, ty vole, a... Jo, já vím, že nejde nemluvím, ty ve, aby to bylo nějak bylo, ty ve, abych to vyřešil. Tak, ty máš teď, jinak, já radši moc povídat nebudu, já radši budu povídat rovnou bez toho, protože jak říkám, já prostě tam já tam rozvalil všechny baráky, rozvalil jsem tam všechny stromy a po mě takhle lehce killnuli, když jsem tam byl s tou KV85. Spektatoval si mě, viděl si aspoň, jak tam všechno bylo rozvalený. Ale kamo, já dám asi poslední a pak musím jít, a pak budu asi končit, bohužel, budu muset jít pryč. Jako myslíš tady tu a potom ještě nějakou jinou? Ne,
Takže tady to je poslední. Dohraju. No, takže to je poslední. Můžeme zase, no, co ti pak řekne. Hej, ty ve, tam je ten tvp. Hej, je ten tvpvtu, dobrej. A? No tak bude. Hele, je ten tvpvtu, tam je ten tvpvtu, dobrej. Je, ty ve, já už toho se dostávám od toho hajzlata. Jaký byl ten tvp, nebo co to je? Já nevím, ale taky tvpvtu, já ani to nevyslovím. Jažeše! No a konečně nějaká pořádná bitva. A ta 3-4 mi opravdu nosí štěstí. Hele, věřil bys, že mě se jednou povedlo s tou 3-4 to zlikvidovat toho, jak to je, to S75-ku. Ale jakoby jeden versus jeden. Tak já, milí diváci, už zase jdu na smrt, sami to vidíte. Protože tam určitě v tom městě jsou úplně všichni, já už to úplně vidím. Ne, vole, já na to sedu, ty. Chtělo by to spot, ra. Hele, tam je to ojčko. Já si pamatuju na tu mapu doly, jak prostě vždycky tam úplně ty rychlíci vyjížděli rychle na takový ten balkónek tam. Ježiši Majera, opět kecám, vole, než já tam vůbec se dostanu k tomu ojíčku, protože jsem tady zase najel na skálu, ne? Jasně, ty jsi nekill, ne? Tak tohle, ale ta IS-3 je moje. Já tam na ní teď ujedu, kámo. Ty hajzle! Aspoň, že tak. Já tě mám rád. Taky tě mám rád, neboj se. No, aspoň já jsem si dal to. Ty ve, kež bych na něj viděl na tu ISu teď. Máš štěstí, počkej. Ty máš takový štěstí, že na něj nevidíš. Já jdingl. Ty zdingl se. Hele, má ten Pershing, má ten, jo, aha, to už je konec, okej, okay, no. No hele, jestli teď líbneš, tak já možná dám asi teda to, já teda dám asi ještě jednu bitvu úplně sám, jakože jenom si jesem. A aspoň to bude nějaká pořádná bitva, ve který si pořádně zastřílím, protože tohle to bylo naprosto otřesný. V ohledu s tím, že já furt mluvil na tebe a tím jsem vůbec nemohl zatáčet nic, takže čau. No tak lidi, já se s váma loučím a čus, někdy příště čus. Čau. No, tak už jsme tady jenom sami. Tak já myslím, že bychom taky mohli dát jenom poslední bitvu už a už bychom to mohli nechat. No tak já myslím, že vynechali jsme sedmičky, tak musíme jim to nahradit, že jo, tak. Milí diváci, on byl můj talisman štěstí. Takže... No. Tak šup, tak já nevím, to... Já se teď úplně zabrazím, on mě tady někdo vyrušil teď, protože někdo je tady úplně neodbytnej, furt mě tady musí jenom někdo prudit! Bože. No nic nevadí, takže jedeme asi na smrt. Tak já než tam zase dojdu. Ježišmarja, co je tady to za příšeru, pane bože. To je nakladák, ne, pane bože. Lidi, viděli jsme dneska nakladáky. Tak dobrý, můžeme z toho škrtnout, ve vodku jsou nakladáky. Ty ale fakt tohle je nákladňák úplně, ne lidi? No nic to. Nevadí, takže jak říkám, prostě... Jak to říct? On byl bohužel můj talisman štěstí. Jakmile on odešel. Hodilo mi to k devítku, tak já udělám takovou snužku, úplně. Tak.
Něro mě tady začal prudit hned zase. Nebo už mě tady zase začal někdo prudit. Hodil mi to k devítkám. A vsadím se, že to stejně prohraju. Jestli to neprohráme, tak to není tak špatné. Prostě no tak, že to je... Jasně, takže očividně... Ty ale hezky to dostala ta až. A víte co, já se nebudu rozčilovat, stejně jako prostě tohle. To je jedno. Já se nudím! Teď už tady ani není o čem se povídat. Já... Že bych tady střihnul a uviděl a uka... No, když teď nemůžu, pane bože, teď tam nezaměřím tam na ten roh, na to zastavit natáčení. Jen to nezaměřím tam, teď můžu možná tak zaměřovat s tím dělem. Ale než tam dojde. Jinak, dal jsem si tam, jinak, přenestal jsem si trošku nastavení na tom. Na bandicamu, takže... Je možný, že tentokrát výjimečně, a to by byla pro vás dobrá věc, že vy možná výjimečně budete slyšet i zvuky ze hry. Pokud je tam aspoň trošičku slyším, jenom fakt jakože trošičku, tak takhle bych mnohokrát mohl zvýšit kvalitu. No je zlo, tam už někdo zase skapal a... Tamhle. Moj! No tak já sama ani do toho netrefím. Jinak, už budu nejspíš to fuckartý, ne? Jsi taky fucker pěkný. Tak reloadni, tak nic, pane bože, tady to dělá hebotřesný. Já, že do něj nikdo nešutnul, ne? Já si zůstanu na takhle v křovíčku, nechám to být. To se zemí, já to strandu, oni jsou tam tak úplně. Já se do něj netrefím! On tam stojí, jede tam jako želva, ty vě, tady je tam jako tortoise, pane bože. A já se do ní ani netrefím, pane bože, tak to jsem teda největší ostrostřelec, který vůbec tady v téhle snad hře byl. A tady to bude moje, tady to zničím, nebo aspoň trefím. A 400. Ok, no. Jak to dáme ten panter? Tak to ani nešutno, protože samozřejmě, lidi, já reloading tohoto tanku nesnáším. Tady je tolika tanků a my už bysme mohli být tak nafarmený! Ach jo, ježišmajra, to je zase teda bitva. Opravdu, really. No je, za chvilku budem zase na bitvu, tak já takhle začnu už zaměřovat opět. Hej. Já se mě ani netrefím! Ach jo, lidi, opravdu. Já, tohle je poslední, nebo víte co? Já možná teď už budem, já, to je jakože fakt jenom hypotéza, že já možná už teď budu mít to, to povidělo na ježišmur. Jsem hotový, lidi. Já jsem skončil jsem. Jedu na smrt, čau. I když, jinak, ale můžu teda říct, že tady na tady tom kopci, já bych řík, celkem dobrá schovka. Bohužel, no tak. Tak co, jo, oba dva nákladňáky přešili a já. Potom ještě je strojka. Potom ten jeřáb. Je to připadá ten BC 155-55. Když tam jsou 4 pětky za sebou, tak to je teda dobré. Mně to teda připadá jako to... No konečně zničili toho pantra dvojku. Mě teda jako bez urážky, ale připadá mi to trošku jako to, jako že to ještě je, víte co? Tak dneska, ale tady ta bitva se není tak špatná, když jsme přece viděli jeřáb, tak dobře, neviděli jsme úplně jeřáb, ale prostě viděli jsme ho aspoň na tom, viděli jsme ho aspoň tamhle na tom a viděli jsme, no, tak dobře, jeřáb jsme neviděli, ale víme, že tady někde byl jeřáb. A víme, že... jsme viděli nákladňák. Ne, vy nám už jeden nákladňák zničili, ach jo, tyhle. No je celkem blbý, když mám nákladňáky, nebo různý ty artiny, nebo třeba i jeřáby, prostě když vám to všechno zničí, ne na začátku. Ale já se tím nemusím trápit, protože já ten kopec ani nevědu. Víte to? Já to... Počkej.
Hej, ona se mě tekla nějaká rupa nebo co, pane bože? To černě normálně za mě vytejkala, byla to jenom jedna velká čára, takže... Rupa. Hele, kvůj mi geve, ty krále koci. Jak vlastně vypadá? Jo, takže... Proč by to mělo mít pět... Hele, S75, nekecej. Nekecej! Neba, no. Takže jak říkám, hele, tam můžeme někoho ostřelovat. Challenger. Já ti ukážu takovou menší challenge, uděláme, jo? Že tě netrefím. Schválně, uděláme, lidi, takovou menší challenge, že pokud ještě si aspoň... Že pokud jednou ještě někoho trefím, tak bude další díl z té hry. A pokud ne, tak až za hodně dlouho. Jdeme tomu, já to začnu kipovat. Hele, tam jdu je. Tak jo, pro vás. Za vás! Jú! Strefil jsem se! Jíši! Tak jsem se strefil. Ale už nepřebiju, hele. Ty, jestli jako zničím tady ty bitvě, tak jsem největší boss. Teda. A jestli zničí to VZ-ku, tak jsme v řiti. No tak aspoň se nafarmím na tom obsazování základny, no. Hele, dáme challenge zase. Tak teď, tak co teď? Už jsme splnili tu challenge a... Ano, dostává, kámo, dostává. Ale já jsem tady úplně na otevřeném terénu. A už to dostávám od toho challengera. A už to dostávám od něj. Už jsem mrtvej. Všichni na mě střelíte, ne, ty ve! Úplně všichni na mě začali střílet, ne, pane. Jo, počkat, ta škodovka tady někam tam do řitě, no. Nevadí, takže já doufám, že se vám takovýhle půlhodinový video, no to ani není půlhodinový, ale budíš. Doufám, že se vám teda video líbilo a... Já myslím, že se asi teda, jak říkám, já uvidíme se u dalšího videa a prozatím teda čau.